Čau všichni! Dámy a pánové, dneska tady máme další díl z naší i vaší oblíbený série, kde vlastně hodnotíme ty neúřehodnocený místa a dneska, Majo, co budeme jíst? Kebab. Ty neúřehodnocený, ale přátelé, věřte mi, že dneska fakt možná půjde o naše žaludky, střeva a nevím co všechno, protože ty kebaby, které jsme našli, jsou fakt nechutně hodnocený a ty vědci, tam diváci lidi píšou, zavání vůbec s tím, aby společně s Majou jsme to vůbec nějak normálně přežili. Přátelé, dnešní videjko prosím úplně, ale úplně všichni sledujte až kam? Do konce! Protože přátelé, myslím, že se fakt pobavíte a dneska podle mě vás bude líto nás. To bude fakt šílený, dejte prosím všichni like, úplně každý, cinkněte ho tam, 5000 likeů dáme, odběr diváci se všichni máme, kdo nemáte, dejte ho tam, sdílejte, odebírejte a přátelé, my jdeme na to. Já se fakt bojím, ty recenze jsou strašné. No tak čti, a jo, co dneska čekáme, no čti, čti, čti. Příšerný kebab, to maso je katastrofa, nechápu, jak tohle maso může někdo koupit do svého podniku a připravit lidem, nedoporučuji. Ne, Majdo, to bude proháněčka dnešní střídání o záchod, je. Sýr byl zkažený, maso no comment, hnus, zelenina nebyla čerstvá, prostě hnus. A nikomu nedoporučuji. Vidíte to? On to nikomu nedoporučuje a my společně s Majou to jdeme hecnout. Majdo, snad to zvládnem. Což to bude fakt nechutně odporný, ale ty jo. Celkem hnus. Dlouho jsem neměl nic tak odporného. V mase je nakrájeno buchvíco. Co? Co bychom pro vás neudělali? Já fakt jenom doufám, že dnešní videjko přijdeme ve zdraví, že náš žaludek a střeva to zvládnou. A jestli nemajdo, bude kámenušky papír o záchod a já vyhraju. A ty máš smůlu. Tak odporný jídlo jsem snad nikdy nejedl. Sýr byl zkažený. Tahničově píše, že ten sýr byl zkažený. Co? O masu radši ani nebudu mluvit a zelenina nebyla čerstvá. Na tomto kebabu jediné, co bylo dobré, byl dressing. Prostě hnus a nikomu nedoporučuji žrát tuhle katastrofu. Hemado, já se fakt bojím. Já taky. Zvládneme to? Nevím, snad jo. Dámy a pánové, právě teď jsme na první zastávce. Co je? Jak nevoní. Ne. Ukážeme vám, jak to vypadá, přátelé. Tak jako by na první dobrou, to vůbec nevypadá špatně, jako chlebík, nějaká omajda, maso, jako na první dobrou to nevypadá úplně tak šíleně. Zkus nějak maso nejdřív koštnout, tak čapni to. Jak ti chutná masíčko, žvejkej, žvatlej, papej. Ta omáčka je možná nějaká, je ta. Je ta, nalízni. Zdrcnutý. Dlouhodobá, taková ta dlouhodobka. Mám to nějakou pachuť. Pachuť? Jsi se zkyslí jak něco? Zahrni se do toho chlebíku pořádně, tak, ham, jo. Tak, Majdo, no tak, Majdo. To se pomlouvám. Majdo, to si uklidí. Chlebík je šupavý, dobrouký. Chlebík je dobrý. Tak já už nevím. Hej, tak Majdo, no tak, jako ty, ty máš dneska renty, jo. No. Dobře, zeleninka. V pořádku. Čerstvá, v pořádku. Zelí vypadá, že taky není úplně nějaký. Salát. Aha, salát. Vypadá, že v pohodě. Tak. A sešlo do tlamice. A Majda, hezky to chřupe, to jsou chřupavky, kosti, mozečky. Vypadá dobře ochucený. Jo? Hmm. OK, tak Majdo, kolik dáme hodnocení tady, jak to vidíš? Takových 7. Ty jo, to je docela dobrý, takže co bys tomu vytkla? Tu omáčku zdrcnutou. OK. Taková zvláštní. OK, omáčka zvláštní. A maso zejména dobrý chleba taky? Hmm? No, tak zatím docela dobrý začátek. Tak jdeme dále. Dámy a pánové, teď jsme zkoušeli doner, teď se dáme durum. Tortilka plněná masem, uvidíme, jaká bude, taková hezky suchvatěla. Tortilka taková příjemná. No, pojď. Taková. A první dobrou jsem pouze nabral jakoby zelíčko, k tomu masíčko lehce. Salátek. Já si to furt pletu, přátelé. Napište do komentářů, že se taky někdo pletete salát a zelí a skoro furt. Maso nechutná, buhuje výborně. Samozřejmě, není to úplně nějaký propadák, ale zase takový střed, taková zlatá střední cesta. Takový, že vás to prožene do 2 hodin, ne do 1 hodiny. Dám hodně toho. Je, ten balon tamhle. Proto je taková vážná, na to, že to jíme rovnou hned teď, je to takový vážný ta tortila. Zelenina a ten kebab nechutná špatně. Není to úplně výborný, ale špatný to úplně není. A tomu dám 6,5 bodu z 10. Ty vomáčky, to je podle mě největší mínus, protože tahle ta chutná je taková voda. To vůbec nemá žádnou chuť, má to být bylinkový. A chutná, zkus to, koukně se to schválně. Majda, náčuch. To prostě ta vomáčka vůbec nemá žádnou chuť, to prostě chutná jak ubarvený jogurt. Co to já? Viď? Ta vomáčka je fakt špatná, protože vomáčka je o tom nejhorší. Jako maso docela v pohodě, zejména docela čerstvá, ale studená tortila
a ta omáčka, to se potom pak jenom obarvená, obarvený bílej jogurt, jako, to je fakt špatná. To by hodil do koše. Ještě, a mu ukážu takhle hezky, zblízka byste viděli, je to docela i plný. Nezapomeň, že to může hrozně klamat. Může to se zdát dobrý a za hodinu, až to totálně protáhne, bude to absolutní průser. Se bojím toho. No ale snad ne. Když jako mi to děje skoro celá často. Tam z toho vždycky hrozný hranec kakanec. Občas jde, přátel, máme stopy nějakého popálení. Občas tam nějaký ty uhlíčky jsou. Což nevím, jestli je správně, nebo to asi to může dít, ale samozřejmě trošku to je taky přismahlouký malinko. Jako co si budeme povědět, někdo tolik. Vyhoď to. Trošku tam jsou takový smahnutý kousky, no, jako to by asi taky úplně nemělo být, jo, no. Jinak, to už úplně trčí zelí ze zubů. Salát. Jo. Nebo zelí, zrovna si jel, možná nevím, to. Možná jo, sluha byla milá, samozřejmě nebyl z Česka, ale docela česky uměl, takový ten příjemný, že nebyl v pohodě, obsluze se tam takových, pardon, je tam to plus 10, obsluha za ně fajn, Marko, dám ještě obsluze. Taky. Jo, obsluha byl fakt v pohodě, hele, chcete snad jako cevě omáčku, dám tam zelíčko, dám milkou porci. A ten pán v vodě. Prodejna samotná byla taky docela dobrá. Takže takový cítil takový lehký takový návin, takový lehký takový zápach. Takový jako lehkou zatuchlost, jako lehkou. Ještě jsme, přátelé, zapomněli říct cenu. Ceníčka. Cena vlastně za hezky chrchlenzí. Cena, přátelé, za ten jeden durum a ten chleboš byla to normálně 250 Kč. Což je docela optimální, protože porce byla velká, že to docela děláce bylo za nás v pořádku. To bude fakt hrozný. Tečti, Majo, pojď. Zkažené, nevinulé hovězí, už nikdy nic. Fuuuuj. Fakt bude nechutný. Majo, co když fakt ty to nezvládne, bude nějaký potíže z toho. Dal jsem si kebab z hranolky a nějakou česnekovou omáčkou. Bylo k tomu trošku zeleniny. Docela mi to i chutnalo, ale od včera už jsem navštívil toaletu cca 15krát. Co? Mám šílené křeže v břiše. Jestli to nepřejde, budu muset k lékaři a zjistíme otravu z jídla. Další věc to učíst nebudu, protože tam bude ten týpek absolutně šíleně rozuřený. Majdo, tohle bude fakt šílený. Nejhorší kebab, který jsem kdy jedl. Omáčky jsou na základu majonézy. Maso odporný a o salátu nemluvě. Určitě nedoporučuji. Fuuuj, to bude nechutný. Já fakt nechci. Nikdy víc. Pozor všichni. V neděli 1.5. jsme sem zašli s přítelem na oběd. Rýže se zeleninou a kořecím masem, no a o pár hodin otrava jídl. Ty brďo. Se stane třeba od dětem, může to být fatální. Opravdu dejte si pozor a nechoďte sem. Majdo. Jo, tak tam nebudem chodit. Jako to zní fakt šíleně, půjdeme tam vůbec. Ne. To zní fakt šíleně. Fůj. Ale pro vás to dáme. Pro vás to dáme, dělat si ty všichni like. Jako chápeš to, tam je otrava jídlem. Kebab se zelím, salátem, rajčaty a caciky, kde rajčata, caciky a zelí nebylo. Maso tlusté, žvejkavé, vyhozených 135 korun. Za ty prachy v každém jiném kebabu se luxusně najít. Šimry, šimry. Finální. Tak tohle bylo moc. Zeblil jsem se z toho. Ne. To mluví za vše. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Nám prostě všichni pohádce všechno sledujte, jdeme tam. Dámy a pánové, první poznatky. Tady ta restaurace s kebabem má pouze 2 hvězdičky. Další věc. Dal jsem se vlastně kebab a vůbec nám neřekla, jaký chceme dressing, co do toho chceme. Prostě náhle tam hodila tady talíř a ten jsme, přátelé, vyfasovali. Bip, bip, hurá. Tomuhle se, přátelé, říká kebab na talíř. Máme to úplně čerstvé, přibližně takových 3-4 minutky. Děkujeme za to krásný kašel. A začneme tady hranolkama, přátelé, se podíváte. Vypadá relativně na první dobrou, docela v pořádku. Vidíme, co chuťově. Hned podle chuti poznáme, jsou ty nejlevnější hranolky, co se prodávají. To je prostě hnus. Hranolky jsou, diváci, bez chuti. Jsou docela kolekce křupavých, křupavost není úplně špatná. Ale co se týká těch chuti, počkej, Majdo, až tohleto tě potká, ty hranolky, až to ochutnáš. Zelenina. Zde se nachází to zelí. Vypadá relativně čerstvé, salát. Tam toho není moc kazit, tam prostě vzali zelí, salát, posekali to, pohodička jde se dále. Jo. Teď se jde na ten největší klenot dne. Fuj. Kebab. Ty. Tak tohle bude. Ty. Ty. Co to je? Fuj. To vůbec nevypadá ani. To nevypadá nějak normální maso. Co to je? Struktura toho masa, to prostě vypadá. Co to je za chlup? Já nevím.
pečený chlup. To maso je fakt špatný. Fuj, čudni si k tomu. To... Co to je? Koukejte se na to, to je napůl syrový nějaký. Napůl, co to je? To je to maso, a to, mám to ještě vůbec ochutnávat nebo ne? Fuj. Fuj. Typa, že to není ani pořádně udělaný, ty vole. Tohle maso je za mě tak 1 z 10, to nemá s masem vůbec nic společného. Je to hnusně připravený a to maso to vidělo fakt možná tak z odněkud, nevím odkud, jako ty. Zkusím tady, dám tomu ještě poslední pokus. Ne, maso hnus, zkusím tu vomáčku, nebo co to tady je, rádoby vomáčka. Co to je? Co tohle to je? To mají být ty caciky, nebo to má být jako vomáčka? Tohle, ti to chutná jak majonéza s vodou. To jíst nebudu tohleto. Přátelé, tohleto má za mě hodnocení celkově tak 2 z 10. Ty hranolky aspoň ve finále chuťově proti tomu vyšly dobře, hrozný. Nechápu, v dnešní době za tolik peněz, za 200 korun tohleto skoro, bo 150 korun to stalo, za 150 korun může tohleto v dnešní době někdo prodávat, to je fakt bostuda. To je opravdu odporný na té kameře, Majdičko. Nechci. Majdo, pojď, dip. Toto je, to je nechutný. Je to chutná jak fakt nějaká, to chutná jak obarven. A ty hranolky ve finále ještě pojďme jsou takto, ale... Asi vychutnám ty hranolky, které jdou. Nebereš to zrý s tím dipem, šup. Ne, pořádně. To nemám. Dělej, prosím, tím. Dej to. To chutná i nějaká ta... To je hnus. Půj, extrémní hnus mi to připomíná. Je to fakt hnusný, veď. Já se s ním radši ty hranolky. No a to maso, pojď na maso, maso, no. Maso, dělej, musíš. Tady třeba, rajče, hele. Rajče, hustý, rajče. Rajče bude v pohodě, Majdo, pojď. Maso. Co je? Co děláš? Co to je? Co děláš? Fuj, to je jaký splesnivělý. Fuj, tak to je extrémní humáč. Dobrý. A co tomu jako bylo? Fuj, to bylo úplně nahosklý, nakyslý, nahnuslý. Tohle je fakt strašný. Fuj, tak to, ale to bylo fakt extrémní. Takovýhle rajče jsem v životě neměla. Škoda, že tady není další ještě. Dej si. I rajče je hnusný. Jako dej si. Jak může být rajče hnusný prostě. Maj to, dělej. Nechápu, jak mohlo být hnusný. Dej si. Co do pytla je? To vůbec nechutná jako maso. To chudá pan nějaký rozmixovaný. Asi zeblej. To fakt chudá nějaký rozmixovaný kus. Zkus to ještě trochu, dělej. Ne, fakt ne. Dělej, dej si ještě trochu, Majdo, prosím. Ty vyzkoušíš, prosím. Tady tohle sej, tohle. Nebudu to žrát. Tohle pan nějaký rozmixovaný snad kus. Tyhle to je fakt úplně nějaký hnus. Dělej, dej si. Tohle to ochutnej, tohle. Na přírodu. Vám si to pořádně ochutná trochu taky. To je fakt hnusný, prostě. Je, no. Je to fakt odpor. Stačí kousek, to je extrémně hnusný. Fakt, jako to maso je fakt hnus. Jako, je. Ahoj, pejšku. Hodnocení. Kolik dáváš tomu jídlu? Nula? Ne. 2 body za ranolky. Šťast to je čeká. Tortilka. Fuj, ne. Už jsme ve fázi, kdy už se fakt trošku bojíme, co v tomhle tom ještě bude. Tak se takhle otevřeme a podíváme se na to, jo. Ty prďo, ten fičí jako drak pořádnej. Takhle mě fakt jakože otevřu, protože já se bojím, že to fakt jíst asi nikdo moc nebudeme. A chci se takhle podívat, co v té tortile se za 150 korun takhle skrývá. Fuj, co to je? Přátelé, tohle to je tortila za 150 korun, kde máte pár kousek sežvejkanýho masa. Mě fakt ale majonéza, to prostě není ani dressing. Fuj, to maso ani nevoní, ale. Ne. Je to hnus. To fakt nejde jíst. Ne, tohle to maso, věřte mi, to si fakt neděláme sám, to maso je fakt nechutný. Je to naslanulý, mdlohnusný, vůbec to nechutná, jak maso, to fakt nějaká nahrážka, je to odporný. Zelí je úplně bez chuti, to vůbec nemá žádnou chuť. Sorry. Co to je? To není ani zapečený pořádně. To není vůbec zapečený snad. Možná tak na vteřinu to tam dali.
Tvoje, co to, to je? No jako když si prostě to koupíš v Tesku tortily a sníš to syrový. Jako i mi z toho přátelé nablit, já by jsem v životě neřekl, že něco se v dnešní době takový dlouho může prodávat. Jako to maso, jako když se na to fakt podíváte, jako zblízka, to prostě vůbec nemá stopy normálního masa. Zelí bez chuti, tortelně zapečená, tohle je za mě fakt jeden bod z deseti, mi z toho fakt nablití. Fakt nenáče mám z toho chodit, nám fakt jít a mám to hodit na hlavu, tohle je fakt odporný, jako absolutně. Je mi to hrozný, to stalo to doma je 300 korun a tohle si přátelé fakt nedá jíst. Několik dní z toho mělo zažívací potíže a upřímně těm lidem fakt věřím, protože to fakt nemá s masem vůbec nic společného. Fuj, prostě podívej se, jak to vypadá. To maso prostě koukejte se na to, jo, kdy to prostě vůbec nebak doma. Tohle je fakt bída, jako. Nikdy v životě jsem nejist snad nic horšího cvičeho kebabu než tohleto, jako ten největší pruser, jako fakt propadák, tyjo. Nehorázná ostura tohle, to mi z toho fakt nablití. No jo? Ne, pojď, finální ochutnávka, tady ještě tortilky, pojď. To vypadá prostě, to je i vidět, že to je odporný, to fakt jako i na té kamere se, to je fakt se jako vidět, jo. Jako podívejte se na to, jako. Já jsem rád, že to i vidíte, jo. Mně to fakt zlé, já to nemůžu ani žrát. To fakt nepřeháním, jako když to sami vidíte. Tam není co pochválit, maso je prostě... Podívej se na to, jak je to modrý nebo to zelený, fakt, já nevím, nebo co to je. Maso je, přátelé, absolutně odporný, tortila není udělaná, zelí je úplně bez chuti. Maso prostě hnusný, drezník není drezník, ale je to prostě voda s majonézou. Jediné, co se na tom trochu dá, jsou ty hranolky ve finále. A který jsou sice nejlevnější, úplně nejvíc základní, ale z tohle toho všeho chutná je prostě nelíp, přátelé. Za mě tohle je to fakt otřes, vyněte se tomu, protože si myslím, že potom to vám fakt nemusí být dobře. Tohle je největší ostuda jídla, kde jsem viděl a vůbec nechápu, že tohle to může fungovat, je to fakt odporné. Jako... Toto tady je na tom nějaký drezink, ale vidíš, jak je to zelený, jako prostě. Fakt, je to prostě. Fakt hnus, jako tohle vůbec nemá s masem nic společného, jako já fakt nechápu, jak to, jako nechápu z... Třeba je to zvláštní druh masa a má to být zelený. Já nevím, co to fakt za druh masa a to nemá fakt s masem, přátelé, vůbec nic společného, jako tohle to... Je to fakt extrémně hnusné. Jako má to jenom dvě hvězdičky, ten tam je docela hodně, takže ono bohužel tohle je naprosto odpovídající. Paní jako kuchyň vypadala relativně čistá, paní uměla jakože docela v pohodě, byla jako v klidu, i když teda moc nechápala, co po ní jako chceme, ale ve finále to nějak ještě šlo týdám kudně třeba 8 z 10 ve finále, proč ne, ale jako za to jídlo, přátelé, celkově by jsem nedal možná fakt ani jeden bod a tohle se fakt dělá, my to jíst ani dál nebudeme, to je fakt o toho, aby se nám něco nestalo a ani to radši nikomu nedám, protože nechci, aby i nějaký bezdomovec z toho zažívací potíže, protože ty lidi, co tam píšou, to prostě je pana, tohle je fakt, přátelé, odporný, je to hnus, je to fakt nechutné. Tohle to může v dnešní době někdo ještě prodávat, to fakt nemá s masem vůbec nic ani společného. A já nevím, jestli jsou z toho sami vědomi nebo ne, a prostě tohle to je fakt neskutečná ostuda, už to jako i vidíte, jo, to je prostě fakt. Nikdy jsem fakt ne takhle nic horšího, to je fakt jako tragédie. Fakt mě to upřímně mrzí. Nevyhazuju jídlo, nejsem mlsná huba, ale jako věřte mi, že tohle to fakt zavání s tím, aby jsme z toho neměli nějaký potíže, protože tam není nic, co by na tom bylo dobrýho. Je to, přátelé, je to smutný, je to odporný a musíme to prostě vyhodit a nás nic diváci dělat. Přátelé, to už bude pro dnešní videjko úplně všechno. Dejte prosím všichni like, odběr, videjko, přátelé, sdílejte a vidíme se brzy. A nakonec byly pouze jenom dvě pobočky, protože si myslím, že v životě už nemůže být nic horšího, než je tohle. A že vlastně už nemá cenu nic dalšího testovat, protože tohleto je největší vrchol trapnosti a je mi fakt líto, že tohleto si v dnešní době dovolí někdo prodávat. To za ně prostě okrádání a skoro i prostě riskování s lidskýma žaludkama střevám, že tohleto fakt je odporný. Mějte se krásně, děkujeme za každý like, odběr, video díváte všichni, sdílejte a vidíme se zase brzy a děkujeme všem. Napište do komentářů, se máte rádi kebab, anebo jestli ne, my ho máme rádi, ale s tímhletím fakt nejsme kamarádi. Tak čau.